Tak. Je tady pan Odvárka? Je. Je, dobrý den. Vypadáte výborně, pane Odvárko. Tak prosím vás, tady vám chci ukázat, tohle je dobrá, na nádraží Podej zavazadel, což nevím, co si pod tím mám přesně představit. Tohle to je akce Naděje pro dnešek, zdraví a Bible aktuálně, ale slibujou, jak je tady zaškrtnutý, součástí je dravé pohoštění. No a tohle vám teďko musím ukázat s určitou pýchou. Tohle mě poslali rodiče ze Slovenska, že mají malou holčičku 4měsíční a že mají problém, že nechce držet hlavičku, takže zkoušeli všechno možné a nakonec se ukázalo, že jediný, na co dobře reaguje, je moje show a že vždycky vydrží skoro celý úvod. Takže mě děkujou za to, že jí buduju dobrý pohybový ústroj. To mě udělalo opravdu radost. Tak, to by bylo všechno.